do Brasil com o Egito. Tem que deixar-me pra dançar bonito. Essa é a mistura do Brasil com o Egito. Tem que deixar-me pra dançar bonito. Quem vem de fora vem chegando agora. Fecha a barriguinha, sem vergonha e entre. Balança o corpo, meu bem, não demora. E chegou. Jak se jmenuješ? Verunka A odkud jsi přijela? z Nezvěstic. A jak se ti tady líbí? Dobře. A už jsi tady něco zažila? Jezdila jsem na koloběžce. Za to, že jsem splnila 11 úkolů. A který úkol byl pro tebe nejtěžší? Hrát minigolf. A co tě nejvíc bavilo? Ty koloběžky. Jak se to tady užíváte? Dobrý den, je to báječ? Co se vám tady líbí nejvíc? Jsme ještě nikam nedošli, my jsme skončili tady hned po začátku. A chcete si něco vyzkoušet? Jo, my se pojďme potom podívat dál. A co vás zajímá tady třeba nejvíc? Tak zkusili bychom asi nějaký ty vodní sport. Jak vy se to tady užíváte? Taky super. A odkud jste přijela? Já jsem místní Plzeňačka. A když by se to mělo třeba porovnat s ostatníma akcema, co se vám tady líbí nejvíc? Je to hezky zorganizovaný, spoustu lidí kolem, toho personálu, všude stánky, takže myslím, že paráda. Takže si to užíváte? Je to úplně super. Ahoj, jak se jmenuješ? Adam Foku. A odkud jsi přijel? Z Plzně. A co se... Jo, ze studiu Plzence, to je v pohodě. A co jsi už tady vyzkoušel? Všechno kromě gymnastiky, střelecký a gol. A co se vám tady líbilo nejvíc? Mně se nejvíc líbil fotbal, protože já chodím na fotbal. Jak se jmenuješ? Natálka. A co tě tady bavilo nejvíc? Atletika. A ty sama sportuješ? Jo. A co děláš? Tenis a koně. Tak to jsi šikulka. Tak jo, tak ať se ti to tady líbí, čau.